Dámy a pánové, naším dalším hostem je Michaelina Cat. Michaelina Cat je striptérka. Ano. A teď, když jste šla, tak se mě to trošku rozesmávalo, protože mě to přišlo, že jdete naučeným krokem. Naučený krok nemám. Je to všechno přirozený. Tohle bylo přirozené? Ano. Mohli bychom to udělat ještě jednou? Samozřejmě. Ne, mě to přišlo, že právě... Že, jdete, že jste zvyklá tak jít na svoje vystoupení třeba. To je pravda, jsem zvyklá vstoupit na stage a jít na své vystoupení, protože už to dělám několik let a několikrát do týdne, takže nějaké zkušenosti mám. Prosím vás, tak vy jste striptérka, ale vlastně jste studovala... Vzdělávání dospělých, andragogiku. Andragogiku, což je ideální spojení. Přijde mi to tak. Andragogiku a ten... A striptýz děláte jako klasický, protože já se v tom zase tak nevyznám, ale teďko to jede ty různý okolní bodnože, burlesky a takový. A vy děláte klasiku? Já dělám klasický striptýz, kde je veškerá nahota vítaná a očekávaná, ano. No tak... jako striptýz bez nahoty, to pardon. No právě ta burleska třeba jako neukáže celou nahotu. No to je burleska, no. To je burleska, ale taky se považuje jako za striptýz, což já nepovažuji za striptýz, tak... No ale tak vy jste se k tomu dostala jaksi koncepčně, jak jsem se díval, že jo? Že byla to věc, která vás vždycky zajímala, ne? Ano. Je to něco, co mě vždycky lákalo. Já jsem v podstatě navštěvovala takovéhle kluby už jako studentka. Uh-huh. Jako prostě zákazník, že jsem si tam šla dát drink a podívat se na holky. Líbilo se mi to, vždycky mě to zajímalo. Tak jsem si prostě po vystudování vejšky, já mám jenom bakaláře, ale... Jak to stačí to na tohle. To stačí, no. Víc nepotřebuju, že jo. No a tohle to stačí. Jo, já si myslím, že jsem kvalifikovaná až. Možná až moc. Možná až moc. Takže v okamžiku, kdy jsem se začala rozhodovat o tom, co vlastně budu dělat, tak jsem si řekla, že tohle je věc, co mě vždycky zajímala. A bavila nebo přitahovala. Jo, jo, ano. No ale tak vy jste v tom asi odborník. Vyvíjí se to nějak ten striptýz? Myslím si, že je to pořád stejný. Jo. Jo, pořád je tam nahota. Podívejte se, jak jsem při té otázce byl nervózní, že jsem to tady nalel. Ale pořád je tam nahota, ne, ale myslím, ten způsob předvedení, tak to se, že jo, se objevují různé novinky přece takový, když si se objevila ta tyč a tak dále a tyhle ty variace, tak to se nevyvíjí teďko nějak? Tak v průběhu těch let, co to dělám, tohle což je... O, děkuji. Což je vlastně 6 let, bude to 6. rokem, tak se to jako nějak dál nevyvnulo. Ne. Ta tyč je tam pořád stejná. A pódium je stejný. No tak tu tyč vám jednou za čas měněj, ne? Nebo... Jo, teď ji vyměnili, jakože se může otáčet, jo, ale no, já toho nevyužívám. Já totiž nedělám triky na tyči, takže některé holky u nás třeba dělají fakt opravdu výjimečné triky na tyči. Jo, opravdu takže... pole dance, profesionální. Cože to je? Pole dance. Pole dance. Já totiž se vůbec nevyznám jako akrobatický. Jo, tak to já nedělám. Uh-huh. Moje vystoupení je trošku jiný. Ale samozřejmě... A jak byste to tak jako charakterizovala to vaše? Tak moje vystoupení je rozhodně velice otevřeně erotický. Otevřeně erotický, otevřeně to erotický. Zní dobře. To je uzavřenou erotiku si neumím představit. Já totiž jako nemluvím úplně o klasickém striptýzu, já mluvím o svojí speciální show, kterou mám v klubu Golák, což je na Václavské náměstí. Rozhodně bych to jmenovala jako nejlepší klub minimálně v Čechách a dost možná i v Evropě. A já tam mám speciální vystoupení, který je jako speciální. Jo? Je to opravdu úplně něco jiného, než jenom to, že holka přijde na stage a jak se to jmenuje, to vystoupení? Sukuba. Sukuba? Sukuba. Proč Sukuba? Protože já tam vystupuji jako démon. Sukuba. A Sukuba je vlastně démon v mytologii. Jo, mě to znělo jako Sukuba. Ono to tak... A to je démon, který je označován jako svůdník. Většinou je to mužského pohlaví, nejčastěji mnichů. Ale v mém případě tam jsou jeptišky. Takže to jsou jako ženy, jo. Ale... A jsme doma! A jsme doma. A jeptišky trošku zlobí, ne? Jeptišky zlobí a já je za to jakoby... Já je napravím. A vy je napravíte. Já je napravím, no.
No, vy se v tom pak vyznáte, že jo, v tomhle světě, já jsem v tom takový bulík. Ono teďko sadomaso se taky říká jinak, nějak BMS nebo jaké? BDSM. BDS, jo. BDS? BDSM. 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 Aha. BDSM je zhluk veškerých sexuálních praktik, které prostě jsou jiné než obvyklé praktiky, které většinou vyústí v tvrdý sex. Ale není to nutné. Ne vždycky to musí vyústit v tvrdý sex. Pardon, tvrdý sex? Tvrdý sex. Aha. Čili BDSM, a když to klapne, tak na konci je jako... To už, teďko, je, to už je záležitost těch dvou lidí, jak se jako dohodnou, jestli chtějí, aby to vyústilo v tvrdý sex, anebo aby to byly jenom ty praktiky, které tomu předcházejí. No to jo, a je, ještě nevím, tvrdý sex a měkký sex? Jsou tam zásadní rozdíly. Jo, a taková jako poučka, jak by se to dalo rozlišit? To je na partnerech, nebo na milencích, nebo... na jakýchkoliv lidech, co se vzájemně dohodnou, no, na ne, tom, ale že to budou provozovat. No ne, aby nepřišli jeden nedá. S tvrdým, druhý s měkkým sexem. Takovéhle vztahy většinou dlouho nevydrží, no. To se vysype, no a že by to skončilo středním sexem, jsem si říkal. Jo, tak může se stát, ale většinou to ani jedné straně nevyhovuje. Nevyhovuje. Hmm. Ještě jsme si nevyjasnili v dnešní době, už je to nezbytné. Jak se na tom genderově? No, tak já jsem, já žiju s přítelkyní. Je tady v publiku, tamhle. Dobrý večer. Takže mám přítelkyni, ale nemám problém ani s muži. Jako, no tak to jste velkorysá. Nechci říct, že jsem jako bisexuál, jsem lesba, ale prostě mám ráda i chlapy. Jo, jakože no, nemám k ním odpor. Velkorysá, no. Nemám k ním odpor. A předtím jste žila s partnerem? Ano, měla jsem partnery. Měla jste partnery, no to nebylo to ono. Bylo to dobrý, ale prostě vždycky jsem jako hledala spíš stejné pohlaví. Tam jsou taky nějaký zkratky? Já se nějak nezařazuju. Ne, myslel jsem zkratky, jako abych byl trošku machr s těma zkratkama. Jako heterosexuál. Ne, jo, tohleto. Jako to se říká lesbický vztah. Jo, jako myslíte dominantní, submisivní. Ne, to ne, dominantní, submisivní, vím, tak to není jenom v sexu, jako nebo v tomhletom oboru, ale já myslím, že to nemá nějaký speciální, abych nebyl pozadu, že jo, protože pak se... Nemá žádný speciální, nevím, co myslíte. Nevím, co máte na mysli zrovna teď. No, jestli tam není něco jako LARS a BDSMS, nebo jak se to jmenuje, ale takový... Ne, to nemusí být nějak nazvaný, to je o tom, jak se to ty partneři určí. Hmm. A je, ani se to nemusí určovat, ale jak se prostě dohodnou a jak se seznámí, tak většinou, jako když se seznámí v rámci nějakého BDSM sexu třeba, nebo v nějakých speciálních praktikách, tak asi ví, jako, že to vzájemně vyhledávají, tak se v tom třeba ten vztah jako udržujou, že jo? No a vy říkáte, že byste pak chtěla dělat koučku sexuální. Napadlo mě to. Napadlo. To si, jak by se to dělalo? Myslím si, že na to mám naprosto adekvátní životopis, že jsem vystudovala vzdělávání dospělých. To je pravda. A praxi taky. A praxi mám skvělou, takže... Praxi skvělou. Myslím, no ale já si nemůžu představit ten proces, jako. Že jste přišla do rodiny. No já si myslím, já jsem o tom ještě úplně jako moc nezjišťovala, jo. Protože já doufám, že jako stripterku budu moc dělat... Dlouho tak ještě. Dlouho, jak budu moct, jo. Takže spíš jako je to takový jako backup plán, prostě co kdyby no to je jasný, náhodou, ne, jo? Záložní, něco. No. A, tak backup, já jako chybu říká backup a ne záložní. Že prostě si jako představuju, že třeba se mnou přijde pár, nebo jednotlivec, nebo skupina, nevím, jak to ty lidi mají, to je jedno. A třeba jako budu chtít pomoct jako se zlepšením kvality jejich sexuálního života, tak já mi dám třeba nějaký tipy, jak by to mohlo zhruba jako probíhat. Na to byste mohla dát takový jako základní tipy tady televizním divákům, jako takový do běžných rodin. Jako. Jo, já si myslím, že jestli má někdo zájem, tak se mi určitě může ozvat. Ale jako ještě jste k tomu udělal jako... jako... Takhle. Abyste z toho pak nebyla zaskočená, že by se vám nejdřív ozvali muži, pak hned jejich ženy. Ale nemyslel jsem takový, jestli jsou nějaký základní takový poznatky, který víte, že lidi nedodržují a kvůli tomu si, jak si kazej sex. Ještě jsem do této tématiky úplně nezabředla. Aha, no, tak já myslím, to není aktuální. Není to aktuální, jo. A řeším svůj sexuální život především v současné chvíli. No a dobrý, ne? Jo, dobrý. Jsem spokojená. No a tady pokud jde o ty piercingy a toto všechno se dá vyndat, to máte koncepčně tak, abyste si to pak mohla vyndat? Tak primárně jsem to nedělala, protože to chci vyndat. Jo, primárně jsem to dělala s tím, že to chci mít. No a to vím. A že se to líbí, protože je to pro mě estetický prvek, který se mi líbí, jak mě doplňuje a zároveň to tak nějak vyjadřuje jako
Moje estetické cítění. Hmm. Ne, já nevím, myslíte, že jsi měl něco frknout na ksich taky? Ale jako já vím, že to nemůžu moc možná ne, ale třeba jako někam jinam. Hm? Ale to strašně bolí. To strašně bolí. Jak to víš? Hovoril mi kamarád. Že vás někam jinam jako kam? No. Jsou piercingy, které dokonce jsou jako určeny k tomu, aby zlepšily kvalitu sexuální života. No. No to věřím, že to je kvůli tomu, aby zlepšili kvalitu sexuálního života. A kam si ho teda mám? No na obličej to nebude. No to jste říkal na začátku, takže že na obličej třeba ne. Takže jako nějaký intimní piercingy můžou být. Existují takový, které jsou speciálně dělaný pro to, aby více vzrušovali partnerku. Jo, já kvůli vzrušení partnerky, že bych pak nemohl na malou. Ano, jako vy z toho... Ne, vás to nějak neomezí. Vy z toho, no. vy budete mít funkce pořád stejný. Když si dám něco korále na zem a ne. pak... Ne. Že bych chodil na hajzo do klenotnictví potom. Ne, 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 můžu vám slíbit, že to funguje úplně stejně jako předtím. Všechno. No to není žádná pecka, no dál. No, ale tak, jak to je, tak to bude fungovat i dál, ale třeba ten protějšek to bude vnímat pozitivněji. A proč mluvíte o mě? Já jsem se ptal obecně a od té doby mluvíte jenom ale o mě. Ale vy jste se ptal, co by jsem vám doporučila? Ne, já myslel piercing, já myslel nějakou ozdobičku. Ale tohle je taková ozdoba. Nezamířila. Ale to je ozdoba, je to ozdoba. Já myslel nějakou tečku někde to. Si udělat, nebo ta. Můžete to zkusit, ale vždycky to můžete vyndat. No víme, vy máte třeba tadyhle, a vy jako, máte třeba tadyhle takovou jednu. No. No. Já nevím, myslel, že to je takový mini slavíček, jako. Ne, to je mikrodermál, to je pod kůží. To je mikrodermál? To je z poloviny pod kůží. A jakou to má hodnotu, že to je z poloviny pod kůží? No žádnou, jenom jako, že to má jenom jednu kuličku a ne dvě, protože no. to jako neprochází žádnou tkání, ale je to zároveň zasazený. Ale já možná dostanu kardiostimulátor, to bude stát. Tak. Já budu mít svoje mašiny zase. A dám si piercing na kardiak. A teď mám jeden problém. Vy tady něco máte, já na to nevidím, protože tam máte ty vlasy přesto, to mně no. přijde škoda, jako. Mm. Jo, to je nějaký ještěr, nebo co? Ne, to je, tady to myslíte? To je havran. To je havran, jo. A takový divoký nějaký. To je havran. Máte zvířátka? Mám jich spoustu. Jo. Se svojí přítelkyní máme spoustu zvířátek. Máme, jaký máte? Máme, tak nebych měla začít. Máme 3 kočky, 3 psy, 3 koně a 3 ještěry. Takže jsme a jako proč máte milovnice. Všechno po třech? Nevím, nějak se nám to líbí, jako jo, ta souhra prostě, jako. A jsme milovnice zvířátek a máme jich hodně, no. My nechceme děti a děti mít nebudem. Byste měli 3, když tak ne. No. Takže to jako ne, že nahrazujeme zvířátkama, ale prostě zvířátka jsou naše děti. No, a kde máte ty koně? Ty nemáte doma asi, ne? Koně nemám v Praze, no. Co ne? A ty máte taky 3, jo? Mám taky 3. Všechno, a proč po 3? Já nevím, to je náhoda, jako jo. Víceméně náhoda, ale to je dobrý číslo, ne? No myslím, že jo. Jo. No, myslím, že jo. Je to jako v pohodě číslo a tak nějak to jako vzniklo. Tak nejdřív třeba byly jako 2 psy a 2 kočky a pak tam prostě přibyla ještě jako, že možná by se nám ještě vyšla jedna kočka, že jo. Tak no, čili se dá čekat, že to půjde na 4 všechno, že jo. No, to už ne. 3 je stopka, jako jo. Dál už to nepůjde. Mm. No, ale tak v pražském bytě 3 kočky a 3 psy, nebo co to je mám tak... Mám štěstí, že mám velký byt. Jo. Já myslím, jestli si je neberete do show. Ne, to má. Prosím vás, ještě je tam něco speciálního, když tam přijdu jako host, z čeho bude patrný, že jsem speciální host? Máte něco takového? Jakože bude co na mě usmějete jste... třeba víc než na jiný, nebo tak? Jo. Jako jestli mě mluvíte jenom o mně, tak já se na vás usměju speciálně, jakože... Tak díky. Jo, ale... To taková první charita pro mě. Michael Inaket! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden shledanou tady v divadle Archa nebo televizní obraze. A teďko Pavel Habera se svojí písničkou. Život náš je lacný hotel, iba chvíľu býva.
bývaš v ňom. Kým ťa vezmú, pane, poďte. Už je záver krásnym dňom. Zbadáš vážne, že je koniec. Spomienok máš na kilách. Tak sa nebráň, len im povedz. Láska nás vždy zabíja. Zo pár dievčat bolo s nami. Boli lásky na pár dní. Boli sme raz milovaní. A tak budeme raz spasení. Život príliš krátko trvá, v tom smrť býva dôsledná. Bývala tu láska prvá, príde aj tá posledná. Boli krásky, boli dámy, kým posledná utiekla. Ten, kto bol raz milovaný, ten nepríde do pekla. Zo pár dievčat bolo s nami, boli lásky na pár dní. Boli sme raz milovaní, a tak budeme raz spasení. Zo pár dievčat bolo s nami, boli lásky na pár dní. Boli sme raz milovaní, a tak budeme raz spasení. Tak budeme raz spasení.